Dneska společně vyrazíme do jihovýchodní Asie, konkrétně na ostrov Bali, který je vysněnou destinací téměř pro každého. Zajedeme na Tegenungen Waterfall, podíváme se do Ubudu, v Monkey Forest se pokusí opice ukrást Zendrovy řetízek a druhá počůrá Honzu Bašnýho. No a po tomhle všem si trochu spravíme chuť na Tibumana Waterfall, dáme pár piv a nakonec navštívíme světoznámá rýžová pole Tegalalang. Tak pojďte, tohle je Bali. Tak náhoda tomu chtěla, že jsem se v Guangzhou potkal s Honzou Bašným, kterýho jsem na letišti potkal tak, že jsem slyšel přes celou halu, že někdo křičí a natáčí se GoPrem. Samozřejmě to byl Honza. A pak mě přepadl, když jsem se mu snažil utéct do salonku. Takže se naprdelil do salonku. No a vychlastal tam lahev vína, což jsem udělal já. No a teď už Bali. První zastávka dne, Tegenungen Waterfall, kousek vedle Ubudu. Nádherný místo, ačkoliv dost turistický, musíte zaplatit 15 000 rupí, což je 20 korun, není to nic těžkého, ale je to takový trochu nepříjemný, když jdete na vodopád, který je tamhle, tak projít kolem obchodu s nákupama, pak zaplatit peníze za vstup. Ale jdeme na to. Tegenungen Waterfall, nemůžete se koupat, turistická atrakce, všechno jsem zmínil předtím. Aspoň, že tady máme zezím pivo, odevřeme si ho, odpočineme si tu, zachráníme situaci. Tak jdeme. Tegalalang je totální turistárna, tak jak jsem říkal předtím. Nemůžete si tady ani vyfotit fotku, aniž byste zaplatili poplatek za focení. Nemůžete se tu koupat, nemůžete tady vzlítnout dronem, nemůže se tady vlastně vůbec nic, co by se u normálního vodopádu mohlo dělat. Takže sem ne. Sem jedině, pokud nemáte čas jet na jiný, který je někde trošku dál od civilizace. Ačkoliv je to krásný, tak bohužel s přírodou už to nemá tolik společného. Dobrý, aspoň to, když se nemůžete ve vodopádu vykoupat, je tady krásná pramenitá voda. Jako v Tirtánu, kde jsem se minule strašně rozbil, že já tam teď nelezu, protože jsem komplet oblečený, na zádech mám drona. Doporučuji, super refreshing. No, a my skáčeme na motorky a jdem dál. What up, Z? What up? How's it going? Tell people what's next. We're off to the Monkey Forest. Let's get it! Tak jedem na opičáky! Dvě věci, které si sebou neberte do Monkey Forest v Ubudu, je jídlo, plastikový lahve, ty vám ukradnou opice a poperou se s váma, a pak neberte Zendra. Dobrý den. Čau, čau. Tak jdeme na opice asi, čau, čau. Vstup není problém, stojí 50 000 rupí, to je 70 korun, 100% to za to stojí. My jdeme koupit jenom dovnitř.
Another Monkey King here. Takhle si uděláte kamarády přímo v lese. Procházíme totální opičí zónou. Všude jsou. Opičí barák. No tak jo, tak čus. Ona se na mě vychcala. Ona se na mě vychcala. Nechoďte sem odpoledne, strašně tady štípou komáři. Já už nečekám ani na kluky, protože jsem totálně pohlodanej. Jdu na motorku a pryč z opičího lesa. Nazdar. Tak dneska super. Až na to, že Tegalalang byl strašně turistický. Monkey Forest v Ubudu super. Lezli po nás v opice, akorát jsme hrozně poštípaný od komárů. Zapijeme to pivem. Zítra zase další příběh a dobrodružství. Zdar. Včera jsme byli na vodopádech, pak jsme se podívali do Monkey Forest, takže opičího lesa. Po všech po nás skákali opice, Zendrovi okusovali všechny odřeniny, který mám mimochodem z toho, že udělal salto dopředu na motorce. Bohužel ho nemám natočený, nejlepší salto. A naštěstí se mu nic nestalo. Dneska pokračujeme dál na sever a uvidíme, kam až dojede. Na vodopády zase! Na Tibumana Waterfall jsme přijeli po 35 minutách. Má to být lokální místo, bez turistů a vypadá to zatím tak. Stará babička vybrala 10 000 rupí, což je 15 kaček jako vstupný. Teď máme takovýhle lehký jungle track dolů k vodopádu. Tak jsme se sem konečně dostali k jednomu z lokálních vodopádů, kde to vlastně není tak strašně turistický. Koupili jsme si studený piva, máme se vykoupat do té ledové vody. Nádherný, jdeme tam vlítnout. Totálně ledový, ale totálně to za to stojí. Jeden z nejhezčích vodopádů, kde jsem kdy byl. Konečně vodopády na Bali, které nejsou turistická atrakce. Žádný píčoviny, žádný blbosti, žádný krámy, žádný turisti. Tady jako je water slide, za náma byl vodopád. Totální pecka, nadšenost a hle na tu přírodu. Doporučuju, jak budete na Bali, zajďte se mrknout. Ani ne půl hodiny z Ubudu, na sever na motorkách přijedete do Tegalalang Rice Terraces, které jsou přímo za náma. Dáme si kopi luvak, projdeme se po terasách, proletíme se tady dronem, jako obvykle. Welcome to the Tegalalang Rice Terraces. Enjoy the quick flyover.
odtla mě místní policie, musím si to odmakat, takže půl hoďky tady budu tahat tuhle tu parádu, ale lepší než pokuta. Jedna věc je škoda. A to je opět to, že je to strašně turistický. Z rejžových teras a polí se stala obrovská turistická atrakce. Tak jak to bylo s vodopádama, tak je to tu se všem ostatním. Tak naskakujeme zpátky na motorky a po celodenním ježdění prostředkem ostrova se vracíme zpátky do Changu. Za 1,5 hodiny budeme na skútrech zpátky ve městě. Dáme si chill, protože zítra balíme kufry, jedeme na jih ostrova do Uluwatu a do Sanuru. Budeme si zasurfovat a v úterý pojedeme na Manta Race.